Vlohovci to nejsou pouze čarodejnice, kdo umí kouzlit. Filipojakubská noc zde totiž patřila gastronomické magii, kterou ovládli jak místní, tak přespolní šéfkuchaři. Byly jejich kotle plné gulášů, anebo jsme v nich našli i nějaký magický lektvar? To vám prozradíme v naší reportáži. Dneska je poslední dubnový den, takže my tu slavíme čarodějnický den a při té příležitosti samozřejmě co jiného než guláše, takže jsme zvolili čarodějnický gulášfest. Jak vás tady tato nevšední kombinace napadla spojit čarodějnice a guláše? Ono to chybělo v Lovci, jak čarodějnice, tak guláše, takže to se vlastně nabídla úplně ideální situace, kdy jsme to spojili do jedné. O tom, že to byl výborný nápad, svědčila také vysoká návštěvnost, která předčila očekávání samotných pořadatelů. O ten nejlepší guláš soutěžilo 11 týmů, přičemž o výherci rozhodovali návštěvníci. Jednotlivé týmy si připravili akorát ten guláš, maso, ingredience a tak dále. Obec poskytla veškeré ostatní věci, dřevo, prostory a tak dále. Kolik týmů tady dneska máte? Máme tu 11 týmů, přidal si zase dost týmů. To jsou všechno místní týmy? Ale vesměs ano, místní, ale je tam pár přespolních. Porota není žádná, my jsme řekli, že nebudeme udělat porotu, aby se potom někdo necítil třeba dotčen, že hlasovala porota nějak zkresleně, takže hlasovat budou tady všichni návštěvníci, kteří jsou. Budu hlasovat pomocí lístků. My jsme přezdívkou veteránci a říkají nám tak lidi tady v Lohovci už jako léta. Samozřejmě, že jsme teda místní a gulášfest vaříme úplně poprvé v životě. Takže jsme šli trošku zariskovat, ale snad se zadaří. A mohli byste nám prozradit, co kouzelného skrývá váš kotlík? No, kouzelných věcí skrývá dost, jo. Některé ingredience člověk nerad prozrazuje, ale když vám řeknu, že jsme do toho přidali něco ostřejšího, tak si myslím, že všichni diváci pochopí. Podívejte, moje švagrová vždycky říkala, když měla něco dobré, já jsem tam dala všecko, co tam patří. Také členové soutěžních týmů si pochvalovali dobrou atmosféru akce a především nápad spojit s pálním čarodějnic. Já jsem tady dneska se svojí matkou na poslední chvíli a s kamarádem a vaříme zabíjačkový guláš. Se váš dnešní tým jmenuje? Pašáci. Zeptám se, účastníte se pravidelně guláš festu? Úplně pravidelně ne, toto je třetí guláš fest. A jak se vám tu dneska líbí, co říkáte na dnešní atmosféru? Atmosféra, zázemí, super, všechno jako dobrý, lepší než kdekoliv jinde, dá se říct. Asi nejlepší zázemí a atmosféra, co se týče tady tohoto. Mám tady kolegy z práce, kteří jsou pro mě srdeční záležitosti a kteří se mnou připravují tenhle fantastický guláš. Jsme sebranka ze tří vlastně vesnic, které se nachází v blízkém okolí dnešního Lovce. A nacházíme se vlastně v Lovci. Víceméně je to o nějakém partnerství v rámci práce. Já vařím guláše už odjakživa s kolegou Vojtou, který je ze Sedlece a dneska jsme v Lovci, máme tady dalšího kolegu z Lovce. A jaký čarodějnický guláš dneska vaříte? Čistě hovězí, dělal jsem jí hovězí vývar vlastně, který jsem 12 hodin nechal vyvařit a dneska máme, myslím si, že velmi pěkně založený na vítězství. My jsme složení, bych řekl, podluží, protože máme tady z Tvrdonic dva lidi, z Kostic jeden a jeden z Prušánek. A jsme tým za fotbalisty a vaříme hovězí guláš, klasika speciál, vaříme ho poprvní, nikdy jsme to ještě nevařili. Máme nový recept, tak uvidíme, jak to dopadne. A účastníte se gulášfestu tady v okolí třeba pravidelně? No tady jsme poprvní, ono je to myslím tady poprvní tahle akce, ale chodíme na nějaké akce, jo. V okolí Prušánek, Moravská, Tvrdonice, Kostice. Pocházím ze Slovenska, ale bývám momentálně v Lohovci, takže jsem v podstatě místní, jako, no, dá se to tak povedat, takže jsem místní už. Váš tým se jmenuje Wolverine, to znamená, že máte tady nějaký super hrdinský guláš? No, ono to je v podstatě odvedené od původ kotlíka. Kotlík robil můj tata a tata nemá pasty, takže od Marvela, v podstatě čo je Wolverine, takže nemá pasty, má len ty ostne, takže z toho jsme vyvodili, že jsem to byl Wolverine, že to taky jako autentické, aby byl ten názor, jako mal tu podstatu věci. Takže proto Wolverine, kvůli tatovi na postu taty, že má ten kotlík spravený. A co, váš kotlík dneska nabízí, jaký guláš vaříte? Jelen a srnec. Takže bylo to také jako hovězí je klasika, vepřový samozřejmě jako prostě není to guláš, ale ten jelený je prostě je to taká jako, je to zverina a má to tu svou chuť typickou, takže já si myslím, že tím se nic nepokazí. O pohodovou atmosféru se postaral DJ Radex. Bohatý program čekal také na děti. Ty si mohli opéct špekáček anebo si zahrát nejrůznější hry.
V 8 hodin pak zapálili pořadatelé vatru, včetně čarodějnice, kterou vytvořili děti z místní základní školy. Co říkáte na ten nápad udělat guláš fest v rámci čarodějnice? Je to podle vás dobrá kombinace? Já si myslím, že to je úplně ideál. Já jsem se o tom bavil starostem, že to bylo jako jeho... z jeho jako strany to byla taková iniciativa, hovorím jako samozřejmě, to je jako úplně ideálně. Mám rád také to společenské akce, hlavně jako v rámci Hlohovce, že se tu jako všichni stretneme, zase pobavíme, popijeme, je to také jako fakt dobrá jako nálada, je tu. Jsem jako rád za takéto akcie, co pan starosta robí pro nás. Z Hlohovce se s vámi loučí regionální televize Jih.